Napisem. Tam máš tu vodu. A ty se člověk má nějaký magneloid. Musím napít tak. S rukou. Tak. Je to pěkný. Normálně si dáme takhle. Vody si řekl oř. A ještě jako můžu se napít? Vody? Jo. To dáš. Všichni jsme Je to dobré? Já jsem si trochu napila. Když to necháváš nahoře? Podívej se tam, jestli to jde vidět. A vidět? Uvažuji, že budeš vidět někde tady s hlavou. Tak, aby jsme tam šli do video, teď se posunem. Jo, ale nesmíš si hýbat. Jasně? Jako já třeba. Fuj, a to je moc vysoko. Myslíš, že to tam bude? Kdy? No, to je taky chytrý. Jo. Ty moc všude ty. Ty to bude nechutná. Ne, jo, ale jakože radši mám čaj. Co jsme tam, co to? Jsem měla včera. Ještě pěro. Fuj, čím to bylo? Jak tam? Já to nesleduju. Ještě pěro. Jak je ten mobil na tom paří taky velký, a už tam nic nejde. Je to asi? Jo, hodně tohle. Je to hera. Tak jako se budu. Až úplně drsná. Takže drsná jakože hmatě. No takové splitky, takové zahodím. Já si myslím, Že že moje se přírodě. za prvé zahodím přírodně, za druhé ani vlastně. Takže. Nedělej pšt. Já ti můžu pštat. Já ti budu dát pšt. Wise. Tohle skvělá včera. Drest. Nebudu hádat se. To prší. Tak co? Taky to video. Nebo prostě prsa. A ty měla pro? Prs. Co? Dobrý, změníme téma, ne? Yes. To je něco. To jsou Skutečně nevědět, to je train simr, jak s trajcem. Trajcem je pokoj. Ne. Simr je pokoj. No, jo. A train, tr a inu, z im Je vlak. Ne, to je vysněný pokoj. Dani, prosím tě, podívej nyní trošku angličtinu. Už jsem to trochu říkala, že jsem poslala na mailu. Jo, dobře. Co myslíš, že ty chodíš na kurz? Já jsem se taky chvíli to pro ně vymyslela. Kdy? V pondělí? My jsme s Matem a je učitelce. Tady to je. Chtěl jsem se s tím hárat. Ne. Hádat. Víš? Nehádat. Hádat. 26. Jsme typovali. Buď 31. Taky to se zeptat. Ne. Tanin. Zase jdeš pšt. Takže máš svůj prst na jezení. Já si pamatuju. Měl jsi to v ruku. Jo, za ti odsud 20. Jo, tupé výraz. Nebudeme se smát. Vašek dneska přišel později? Jo, on po 2 hodině. Před tělocvikem. Aha.
se nesměju, co děláš? Nic nedělám. To bylo. Že mě to nebaví, ale dobré. Směješ se totiž. Nesměju se, já řeknu tady. Oxford. Nechápu. Co? Jak se nemůžeš 5 minut nesnat? Já jsem šťastná dítě. Šťastná. Tak to Ne, je rozesměšený. Povinná z proměnutí. No vidíš. Myslím, že opomenku za středu už jsem viděla. A myslím, že ne, ale já nemůžu najít Žákovskou. Známky jsou docela dobré. No, není tam 5. Ani 2 5 tam nejsou. A jedna ještě to není zapsaná. Ne. A ještě jedna to není zapsaná. 3 5 zase. Se nepočítá. Fakt nemůžeš najít, nebo to nemáš? Nemám. Jakože nemůžu. Děvčata, prosím, zajděte s třídní knihou. To je naše škola. Tohle jsme se fotili, jo, lidi. Jo, to jsme dělali, jo? Tady, vidíš to? Aha, já jsem to A teď samozřejmě tu bude s Danielkou, vidíš? Ne. Tak jo, jdeme odnést třídnici, jo? 8B, vidíte to? 8B, jo? Zuzana, hej, tam bylo vidět. A to jsou schody. To jsou panačci, jo? To jsou židle. A my zase jdeme Když až tam nahoru jdem. Jo, je to vysoké, že lidi? Já vím. Tak ukážem dolů, jak je to vysoké. Počkej, my jdeme do výšiny, že to tam? Trošku držet tak, aby to šlo vidět, ale... A to je Danielka. Je. Moje drahá Danielka. A to je moje milá Simonka. Tak se Danielka, pojď za to. Miláčku si. Ale kleš. To je naše nebe. To je nebe, vidíte to modré. Které číslo se kdo to líbá? Dobrý den. I don't watch TV a lot. At the weekends, I always watch films. Paní se I love končí. detective Danielka, co? To je líbí, že to bylo posunuté. Je, to bylo roztomilé. Kde mě to šli? Ty čeho to měla už to takhle? Tohle dělá náš spolužák. Jo, jsem Richard, vidíte to? Asi v 6. třídě. Jo, 6. B. A toto jsem já. Ano, toto je Danielka. Má drahá Danielka. Počkej, zůstaň tu, já tě natočím. Tak, a Danielka jde po schodech dolů. Stále jde po schodech dolů. Ty jsi makor. Jo, Zůstaň tady, zůstaň tu. Simonka jde po schodech dolů. Simonka jde dolů. Simonka jde dolů. A žádný ksich neudělal, je to mrtka. Hej, udělej něco. Jak já, prosím. Umíš zašumat? Jo. To vyšlo. Taky fér, bez díky pozor. Ne, nesedím. No, nesedíš. Do not speak with us. Ne, něco. Jsem to trochu posunout v tom. No food. Žádný zrak. Hej, sedni si zpátky. No. Vypadni zpátky. Okay. Takže si posuň. A vem si menší židli, protože to nejdeš vidět. Máš to menší židli? Tam tu za tebou, za mnou. Dobře, jít tak. Jdeš tam vidět pořád. Hele, Bílý dům.
Vypadá to tak teda.